Začátek zápasu nám vůbec nevyšel, tam jako bychom ještě zůstali v autobuse. Paradoxně jsme tu třetinu sice vyhrali 2-0, ale Třinec měl několik vyložených šancí, ze kterých nás vytáhnul Ondra Kacetl. Na druhou třetinu jsme upravili trošku pár detailů do systému a neslo to ovoce. Hráči podali neskutečně obětavý výkon až do konce. Je týmový výkon, ale dneska musím vydělit jednu trojku a to je naše třetí pětka a zvlášť Martin Kaut, který to byl vyloženě jeho večer. A tady ti hráči, samozřejmě je to týmová práce a vyústilo to dneska právě pro tady tu lineu a ten závěr byl prostě z hlediska herního systému a obrany hry, naší obrany hry s tím, co jsme tady přijeli, fantasticky a hráčům za to musím poděkovat. Já si myslím, že rozhodla první třetina, tam myslím, že jsme byli lepší, ale bohužel jsme neproměnili ty šance, co jsme měli a samozřejmě jsme prohráli 2-0 a pak samozřejmě Pardubice se zatáhli, hráli přes střední pásmo, přeústili to střední pásmo a vyndovali jednoduše kotouče ze třetiny ven a samozřejmě byli potom efektivní z nějakých, až nám ujeli z nějakých breaků a to jsme dostali gól a pokud se nám to fakt kluci začali, chtěli moc hrát dopředu a samozřejmě tak jsme to otevřeli, tak jsme tam měli díry v té obraně a z toho oni nám ujeli a dali nám góla.